Já jsem se chtěl zeptat, jestli máš nějaké informace o tom, jestli ty vlády nebo obce, regiony a podobně, jestli si nekompenzují ty nedostatek těch tarifů, to znamená jako ty nižší daně, jestli se nekompenzují jinýma věcma, to znamená licence, ekologické různé známky, prostě odpady a podobně, které v zásadě jakoby nejsou úplně vidět vlastně při tom rozhodování, třeba kam se přestěhuješ, ale velmi ovlivňují to, do jaké míry se tam dobře žije nebo nežije, respektive do jaké míry ten život tam je nákladný. Jako úplně nějaký tvrdý data takhle z hlavy neznám, ale tohle je určitě pravda, že věci, kterých se třeba všimne, vím málo kdo, přestože tam žije a neví ani o tom, že to platí, tak to oni rádi zvýší. Proto třeba je to dobrý, že tady z obratu se platí, vlastně v tom obchodě vidíte cena, že je 10 dolarů, a když přijete ke kase, tak najednou je 11, protože tam tady z obratu většinou je napočítaná na té kase a není to nějak skrytý jako naše DPH. Tady když vyjdete na ulici a zeptáte se lidí, jaký platíte daně, tak to oni vám, když budou hodně znalí, tak vám řeknou, kolik platí daně z příjmu, že jo. Navíc jenom z té hrubý mzdy a nebudou vědět vůbec, co odvádí ten zaměstnavatel. Nikdo skoro netuší, že platí nějakou DPH. Když mu řeknete, ano, vy neplatíte DPH, tak mu řekne, a jo. Ale jako tak v tom obecném vědomí to jako není, že oni si musí platit tu DPH. Ty známky, dálniční známka, poplatek za pas, že najednou musíte vyslovit 6 stovek za to, že drze si dovolíte odjet z České republiky, tak musíte vyslovit 6 stovek. Jako, jo, no, oni se to snaží kompenzovat, ale když je to nějaká velká prasárna, tak se to rozkřikne a s těma malýma se musí počítat. Něco jsem tomu chtěl říct, jo, že Evropská unie na to hřeší velmi, že jo. Oni se tváří, jak harmonizují ten trh a jak prospívají tomu svobodnému trhu tím, že odstranili teda překážky obchodu, ty viditelné ty cla, ale nemluví o tom, že zavedli naprosto nesmyslné věci, že musíte mít 1000 nálepek, už i na dům dneska, že jo, a o tom se nemluví. Když jedete do Švýcarska, tak tam vám napíšou, tady je bezcelní cukr, prodáváme bezcelní cukr, je na billboardu. Ne, já jenom, jako nejenom tohle z tohle, co tady mám teďka známý, měl u nich v podniku kontrolu z úřadu bezpečnosti práce nebo z úřadu nevím jakýho. Jenom mi popisoval, jako, co všechno musí splňovat, jako, aby mohli provozovat nákladní výtahy. U sebe, jo, mají dvě podlaží ve fabrice, tak prostě jako, to znamená, že to není jenom jakoby, otázka toho, do jaký míry ten stát nebo ten regionální, řekněme, parlament nebo autorita, jak si jenom ty peníze, jakoby, jak moc řeší, ale je to prostě jako strašně moc vlastně jakoby i toho, co dává za biznis prostě právníkům, inspektorátu, bezpečnosti práce, prostě, já nevím, prostě, jak moc, kolik těchto subjektů vlastně existuje. Protože tohle to samozřejmě vlastně jako, to ti řekne každý podnikatel, že prostě vlastně vůbec mi nezajímá, jestli budu platit prostě 10 nebo 15%. A mnohem podstatnější je prostě to, aby teda se nepotřeboval 150 revizí na výtah. Protože prostě to je likvidační zásadě. No jasně, tohle se blbě měří trochu, ale existují žebříčky jako doing business a tak dál, kde počítají třeba kolik dní člověk musí strávit tím, aby si založil podnik legálně a mohl pracovat. To je to úplně jiný. No, u nás třeba to trvá nějakých 30 dní, nebo kolik je v tom žebříčku, v Hongkongu 2 dny, ve Spojených státech je to různý sát od státu, v Latinské Americe jsou to roky. Oni to počítají tak, že jedno razítko trvá, nebo že můžete získat dvě razítka denně, nebo jak to tam počítají, teď přesně nevím, a vyjde jim tam, že prostě potřebujete 500 třeba těch úkonů, takže to prostě trvá roky zařídit se biznis. Jako takže z toho se trochu něco pozná. Blbě se tohle to všechno měří, jo? Jak srovnat, kolik potřebujete povolení na výtah a kolik na dveře.
dvoje dveře musíme využít a hůl podle směrnice jeho sníhne mimochodem. A jako blbě se to měří, ale ta hrozba existuje. Nicméně, k tomu bych dodal, že tady zase v ústavě Spojených států dokonce v první větě je napsáno, že zákonodárnou moc má kongres. Samozřejmě. Ale oni si řeknou, no tak my dáme tady nějakému úřadu pravomoc regulovat tohle a tohle a oni si to nastaví sami. To se nesmí. Jako to je protiústavní, ta ústava s ničím takovým nepočítá, ale hrozně blbě se o tom argumentuje, nebo blbě se to ruší. V 90. letech říkal mi kolega z Cato Institute, že se to snažil prosadit, aby to teda nešlo, aby přijeli zákon, že to nebude. Přestože teda ústava nepovoluje. A že ti poslanci mu řekli, co jsme nikdy neslyšeli, co jako, že je to zajímavý, ale nikdy jsme to neslyšeli. Takže on říkal, dneska už by se mi to povedlo prosadit. Dneska, když by byli republikáni jako ve sněmovně a v senátu, tak dneska už bych to prosadil. Ale v těch 90. letech to byla revoluční myšlenka a nepodařilo se mi to prosadit. Nejsem si tím jistý, ale z některých zpráv jsem pochopil, že ústavní soud u nás zrušil ty nadstandardy právě z tohoto důvodu. Že to neurčoval zákon, ale ministerstvo. Když se podaří těm celkům, který tady určují ty daně, aby, teda daně a předpisy, když se jim podaří to, aby předpisy aspoň stanovoval ten parlament, ať se jmenuje zastupitelstvo nebo jakkoliv, a ne regulační agentury, tak je nad tím mnohem lepší přehled, protože ta agentura jako z dobrýho rozmaru si tam přijme každý den cokoliv jiného. Takže i tohleto je způsob, jak se bránit před byrokracií tím, že prostě ne, zákony už je parlament a volený zástupci a ne nějaký byrokrati tam v úřadu, který nikdo nezná. Už máme 60 úřadů nezrušených.